Vazoune! Tak zatím, Vazoune! Zítra touhle dobou! Hej, Vazoune, zase jsi zmlátil nějaký desetiletý dítě? Já aspoň nebrečím ze spánku. Nezabíjej Cedrika! O čem to mluvíš? Hele! Co to děláš? Já nic nedělám. Nazdar lidi, zdraví vás, Big Mother, no prosím. Ne. A vítejte u nové série z Harryho Pottera Fénix Lazáry. Je to taková trošku starší grafika, ale je to dobrá hra. Užijte si to. Nebezpečí pro kouzelnické společenství? Byla to sebeobrana. Ahoj, Harry. Vidím, že se členům řádu podařilo přivést tě sem v bezpečí. Jo, jen co jsi zbalil. Tak zatím, Harry. Dobře, díky, Tongsová. Vítej na Grimaldově náměstí 12, v hlavním štábu Fénixova řádu. Jakého řádu? To je tajná společnost lidí, kteří bojovali proti Voldemortovi. Ukážu ti to tady. Co jsi dělal celé léto? Já jsem nedělal nic. Za to ty jsi v hlavním štábu řádu musela pěkně užít. Tak vzrušující to není. Většinou jsme uklízeli kvůli mamce. Paní Weasleyová je žhavá do uklízení. Mohl bys mi trochu pomoct? Musím přemístit všechny věci tamhle ke zdi, aby mohla mamka vytřít podlahu. Do toho, Harry. Teď už nejsi u Dursleyových. Tady můžeš používat kouzla. Je dobré, že tady zůstali ti dabeři. To by se hodilo, ale a je dobré, že tady kouzla používáte pohybem nižší, ne podle toho, jak minulý dílek. Prostě ukážete tak to. Ukážete ještě to je dobré, že tohle není přímo ještě podle kauduty, nebo jak to bylo. Ta sedmička, možná šestka. A je to ohledně fakt dobrá hra. Ale to všechno se dozvíme. Předveď mi to znovu. Výborně. Teď to ještě ukaž Ginny. Tohle mi urychlí práci. Možná to dokonce stihnu dodělat před večeří. Accio je skvělé k přitahování věcí. A teplu ho použiješ, když něco potřebuješ odtlačit. Stačí jednoduše zamířit. Nevím. Pardon? Takhle. Jak si vidíte, jak nahoře se, jak na obrazovce se pohybuje tak míš, tak já takhle pohybuju taky. A omlouvám se, kdybych mluvil divně, ale mám se. To je ono. Je příjemné pro změnu zase trochu čarovat. Takže máme chodíte v ASD, šipka měníte cíle, vidíte jak krásně pohybuju hůlkou. Ona to skoro udělá všechno za vás, možná i všechno za vás, jednou jsem se úplně s tím flákal. No ještě ta lampa. Kouzla tady říkají většinou jenom jedno. Dík, snad mamka přestane aspoň na 5 minut hudrovat. Neviděli jste Rona nebo Hermionu? Mamka nám všem dala nějakou práci. Budou někde tady. Pojďme je najít. Zatím ahoj, Ginny. Jak ses měl v létě? Vsadím se, že ty ses měla v létě líp než já. Zavřený u Dursleyových. Museli jsme Brumbálovi slíbit, že ti nebudeme psát. Myslel, že to tak bude nejlepší. Byl opravdu rozlobený, když se doslechl o mozkomorech. Kdybych nebyl zavřený u Dursleyových, možná by k tomu nedošlo. Tebe Molly taky zapřáhla do domácích prací, Hermiono? Musím tohle opravit. Tak my ti s tím pomůžeme. Na tuhle práci je nejlepší kouzlo Reparo. Dívej se na mě. Zamysl na věc, která je rozbitá. Potom takhle mávni hůlkou a řekni Reparo.
Reparo! Reparo! Výborně, opravíme teď další věc. Dobrá, dáme to do pořádku dřív, než bys řekl švec. No, dáme opravit, Hermiona, tak většinou děláš Hermiono, pozana. Pořádně to tady nablízkáme, pak si jdu, a to pak se na mě Molly možná přestane tolik mračit. Dobrá, trochu ti s tím pomůžu. A opravíme to. Ten talíř, to opravíme, opravíme to kolíčku za rok. Něco ne. Rád ti s tím pomůžu. V nějakém bojovém stylu. Jo, to je takový frajer. No. Jste náhodou slyšeli také šumění Němce, je to sáček. Ale vážně, je tu děsný nepořádek. Co kdyby Kráturovi někdo pomohl? Krátura by nedovolil, aby dům jeho milované paní poskvrnil jiný domácí skřítek. Kdo je Krátura? Zdejší bláznivý domácí skřítek. I další tvoji přátelé by tě rádi viděli. Pojďme je najít. Co se stalo s těmi Moskomory? Říkal jsem si, že u mudlu budeš bezpečí. Máš štěstí, že tě Lupin nenaučil expecto patronum. To jo, mám štěstí. Mám štěstí, že mě vyloučí z Bradavic za to, že jsem zabránil Moskomorovi, tady aby mi dal polibek. Budeš zpátky v Bradavicích 1-2. To nebudu, ne, když mi tak dlouho trvá zbalit si věci. Můžeme ti s tím pomoct. Primitivní, protože Wingardium Leviosa už umíme od prvního dílu. Pozorně se dívej. Zamiř hůlkou na to oblečení. Ale to vy jste neviděli. Natočit je nemůžu, protože nemám. Tu hru ani tak jako Wingardium Leviosa. No jako... Teď, když jsou ty šaty ve vzduchu, ale... můžeme s nimi takhle pohybovat. Jdímeš. Když ty šaty chceš dát do kufru, jednoduše přerušíš kouzlo. Že máme nějaké... Pryč, ztratili se. Wingardium Leviosa! A je to. Co nevidět, to budeme mít hotové. Jde ti to, Harry? Umím to od prvního ročníku, ale nevadí. A je to. Co nevidět, to budeme mít hotové. A už to umíš. Dělej. Teď zabalíme všechny ostatní věci. No dobře, ty se. Tu druhou. A stejně jsem to tam položil dřív. Aha. A ukázal... Nemá. Díky. Nechápu, jak se ty věci vždycky rozmístí po pokoji. Kouzlo Wingardium Leviosa. Hodí se, když potřebuješ přesunout nějaké věci, nebo udržet Ronovy ponožky dál od těla. Hermiona to nastudovala. Říká, že tě nemůžou vyhodit. Jo. Co tam vůbec ti Moskomorové dělali? To je velice dobrá otázka. Musím jít na poradu řádu. Ty tu zůstaň a promluv si s kamarády, Harry. Jestli pak na té poradě půjde o něco důležitého, pojďme najít ostatní. Dobrý večer. Všichni vás očekávají, jsou tamhle. To je Brumbál. Myslíš na to, na co já? Můžeme používat neviditelný plášť. Stejně pořád obtížnější udržovat dostatečnou stráž. Víte, jakou důležitost tomu Voldemort přikládá. Musíme najít způsob... Voldemort chce získat nějakou zbraň. Možná něco, co dokáže zabít spoustu lidí. Pšt, schůze skončila. Rychle zalezte do postele, než nás mamka chytí. Doufám, že to má naše strana. Ať je to cokoliv. Jo. Už tam budu. Jsem skoro. Tam, Harry. Soudní syn číslo 10, celý starostolec, je kvůli drobnému přestupku kouzlení nezletilý. Ticho, ticho! Všichni ti, kdo souhlasí s obviněním. Dále bych rád přivítal naši novou učitelku obrany proti černé magii, profesorku Dolores Umbridgeovou.
Děkuji vám, pane řediteli. Ministerstvo kouzel od jak živa považuje výchovu a vzdělávání za životně důležitou věc. Ačkoliv je důležité potlačovat samoučelné novoty, je třeba udržovat rovnováhu mezi byla na disciplinárním řízení. To bylo velice zaučné. Mně to znělo jako spousta žvástů. To důležité bylo mezi těmi žvásty schované. Děkuji vám, profesorko Ambričová. Vítám vás i všechny nové studenty zde v Bradavicích. Určitě to slyšíte, doufám, že to zase nebude hřvát. A teď už jde Ron za náma. Poslouchej, Rone, blahopřeju, že se stal novým prefektem. Vůbec jsem nečekal, že to budu já. Myslel jsem, že jim budeš ty. No. Kdepak, já jsem způsobil spoustu potíží. Shiftem běžíte, vás se dochodíte. Kukou nevěříte, když chcete na někoho zautočit, zatím bojová kouzla nemáme. Levým kouzlíte normálně, třeba ty reparo, to opravovací kouzlo. Čau. Všimli jste si vy dva, že tu není Hagrid? Určitě dělá nějakou práci pro řád. Mluvte potichu. Tiše, Georgi, mohl by nám strhnout body. No nic, jestli si nepospíšíš, Hermiona bude mít špatnou náladu. Tak, ta co s tím uděláme? Pobertu není plánek. Úplně nejbystřejší. Slavnostně přísahám, šipka že není vám ukazuje místa. No jasně, šipka do, Pobertu v plánek. Teda šipka doleva vám ukazuje místa. Šipka doprava vám ukazuje úkoly jako lidi. Buď kliknete levým, nebo enter. A jdeme za po stopách. Neplecha ukončena. Měl bys jít nahoru. Víš přece, jak se Hermiona páří, když jdeš pozdě. Jak myslíš? Ahojky, Harry. Ahoj, Jo. Víš, chtěla jsem tě jenom pozdravit. Užil jsi léto? Teda kromě toho disciplinárního řízení a kromě toho, že tě málem vyloučili. No, co mám tě říct? To je to jen taková ukázka k plnímu lesplay, když už jsem dohrál to Lego Star Wars. Ale ano, fandím. No nic, tak zatím, Harry. Tak natočím pár misí. A to bude nějak vše. To je určitě půl hodinky, to zkusím to, bo jsem si nezapl stopky. Tak do té půl hodinky. Lidi začali tornádu fandit teprve potom jejich vítězství v lize. Pojď, jdem do společenské místnosti. Nenechávejme Hermionu moc dlouho čekat. Počkat. Jo, tady k tomu obrazu pak se dostávají k takovým věcem. To uvidíte. Studenti, studenti, studenti. Heslo? Já ho neznám, a ty? Myslel jsem, že ty ho znáš. Co pak se ho prefekti nedozvídají předem? Ale jo, bylo to něco jako... A víš co, já nevím. Řekli nám hromadu věcí. Skvěle. Tak jak se tam dostaneme? Kdo to zní, kdyby se tam chtěli, co stane, jo, jasně. Tak pojď, najdem někoho jiného z Nebelvíru a zeptáme se ho na heslo. Čauky, Harry. Ahoj, neznáš náhodou heslo do společenské místnosti? Mimbulus Mimbletonia. Správně, splnil si mou prefektskou zkoušku. A teď padej prcku. Heslo? Mimbulus Mimbletonia. Správně. Jo. Řekl mi poclatá dámo. To, co jsem vám chtěl ukázat, je, že tahle hra nabízí nejen místa nové, lepší a rozhlednější, nové lepší kouzla, ale taky hry. Pak to je Řachavý Petr, nějaké kuličky, a šaky jsou asi nejlepší. Těch vždycky vyhraju. Ty si se mnou chceš zahrát šachy? Teď hned? Skvěle, máš bílé. Je to, ukážu vám takovou rychlou hru. Já nevím, jestli vyhraju, bo hraju rychle.
Tak to bude tak narychlo. Toho si nevšimli, tak furt říká šach, je to lama. A já teď potřebuji stavu. Šach. A to je lama. Ne vždycky vyhraju, ale obvykle vyhraju. Není to nějak těžké, je to úplně jednoduché. To je blbec. Teď mě asi zničí král. Tak ne, no. Šach. No, teď mě zničí, zrovna když si proměním pěšce. Pěšáka. Šach. No, tak fajn. Jak chceš. Je to lama. Taky bych vám chtěl říct, že tu jsou takové chodby a tam jsou takové pláště. A jsou tam skrytí tyhle velké, ale fakt jako velké ve velikosti. Jsou tyhle sochy těch šachovnic. Těch panáčků. Jak dál? Vezmeme si tohodle a zničíme tohodle. Ten mě bloknul. Začínám sem. Šach. No, tak to jsem nechtěl fakt zrobit. No dobré, zaměstná se jinak. Sválně jsem zahnul doleva, ještě nechci, aby mi tady tenhle kámoš umřel. Pardon, že jsem maskol. Čekal jsem to. Šach. Šach. Zbabělec. Šach. Zvláštní, že nevím, proti komu hrajem, když na té židli naproti nikdo nesedí. No, teď mi zničili mého většinu. Oblíbeného. Šach. Zas. Šach. No, nevím, jestli teď vyhraju.
Nevypadá to nějak nadějně. Šach. A sakra. Šach. Měl si říct mat. Šach. Pěšak asi vyšel dopředu. No, asi nějak mlčím, co se musíte nudit. Já se teda moc nenudím, ale... Co bych vám řekl, že... No, sérii Vovko odložím. Šach. Odložím ji z pádného důvodu, protože tahle hra má konec a Vovko ne. Možná odložím ještě pár sérií, ale Vovko bude. Šach. Teda doufám. Já už nevím, co dá. To je moc blízko. Pokud vám nevadí starší grafika, doporučuji tu hru koupit, je fakt výborná. A nejvíc mát. Šach. Čekám, až mě zničí. Šach. To budeme dělat asi dlouho. Aha. Super. Ne, ani král. Šach. Ani nějaké standa. Nějaký profik v tom teda nejsem. Třeba vlastně musí udržovat. Jako přimáčku nechlejte. Zkusíme to. Já jdu nepřekané. A víte co, ser na to. Šach. Ne.
Věď. Dobře, tak jdem dál. Takhle si můžeme měnit pohledy a i jsem vám zapomněl, jak si říct. Fakt nečekané. Jak si k nám došli panáčci? Šach. Asi si měníme strany, no. Bylo mi to jasné, no. Takže to je v prvnému. Podle mě už se to stejně nedalo vyhrát. Šach. Bohužel. Pat. Nejo, Šánku, jsme strávili nad tím dlouho. Takže je to těžké, splním jednu misi. Ale právě proto kouzelnické šachy miluju. Co kdybys to zkusil znovu? Během prázdnin byl takový klid. No, tak přijde už. A udělal jsi nový objev, Harry. Uršulo. Ano, něco jsem našel. To je přece nový objev, hlupáčku. Po celých Bradavicích je spousta věcí, které můžeš objevit. Měl by ses dobře dívat kolem sebe. S naším štěstím najdeme leda tak další tajemnou komnatu. Akorát tentokrát bude plná pavouků. Pavouků ne. Zvláštních věcí. Věcí, které většina lidí nikdy nevidí. Chceš říct, že tu je další komnata? Komnata ne. Spíš taková místnost. Našla jsem ji, když jsem se schovávala v potrubí. Pokaždé, když někdo udělá objev, objeví se v té místnosti zvláštní věci. Zvláštní tajné věci. Paráda! A kde je ta místnost odměn? O, jistě, jen se zeptejte Uršuly. No, Uršula vám všechno poví. Ale my musíme proskoumat nástěnku. Budete ji muset objevit sami. To je neuvěřitelné, že? Jo, nemůžu uvěřit, že máme v pondělí dvouhodinovku lektvaru. Měli bychom najít Nevila. Teď sadím se, že se na rozbrch ještě nedívá. A za chvíli máme tu mamu Umbridgeovou na obranu. Prostě máme oba jednou cestou, takže... Možná je čas podívat se na ten tvůj plánek. Může vám to přijít nudné, já se jistě pokusím obejít. No a do prkele. Tam je ta chodba. Tak si ji tedy našel? Co jsem našel? Tu místnost, o které prostě jsem to přeskočil s cvakaním myší. Bavili se o tom, že pokud je nepustí dovnitř, tak Uršula tam bude strašit, protože má rada Harryho. Možná nějaké ty nudné s Uršulou cutscenky budu... To ani nejsou cutscenky, prostě to budu přepínat, ty scény s Uršulou. Bo to je, ona vám jenom řekne, že máte nový objev a to je všechno. Portréty vám některé pomůžou jako zkratky. Tady ten bordel, tak to můžete spravit pomocí kouzlem Reparo. Tady dole jsou aj také poháry zničené. Ale co jsem vám chtěl říct, že je tu obraz, ten můžete postavit, tam je třeba duch Nikolas na tom, skoro bez hlavy Nik, a toho prostě postavíte. A
a je dostatečný. Nekecej. Nemyslte na mě tou hůlkou. Vypadá to, že je v brindě. Nemys na ně hůlkou. Hele. Bacha, jde sem potrlý potr. Hermiono. Řeknu to tátovi. Díky. Chtěl jsem, aby přestali otravovat prvňáky, ale místo toho začali otravovat mě. Aspoň jsi se snažil, Neville. Nebylo to porušení školního řádu, Hermiono? Prostě oni dva nemůžou být proti černé magii. To prostě nejde. Já bych taky prefektem nechtěl být. Tady ten chlap s hrbem, to je... Můžete, když tomu přijdete, dáte enter. Tak to je... vchod do medového ráje, jeden z vchodů, ale do něj nemůžete. Tady je takové socha prasete s křídlama. Přijdete k tomu, enter, bude mluvit. Musíme jít na hodinu obrany proti černé magii. Pak to bude za úkol. A teď si užijte kartce. Jdu zrovna do Sovince poslat dopis. Chceš jít se mnou? Náležitá, kouzelnická, úroveň, zkoušky, NKU. Studujte pilně a budete za to odměněni. Zanedbejte studia a následky mohou být drastické. Tady se ale nepíše nic o používání obranných kouzel. Používání kouzel? Nedovedu si představit, proč byste používali obraná kouzla. No, já nevím. Možná proto, že se vrátil Lord Voldemort. To je... lež! Ne, není to lež. Já jsem ho viděl. Bojoval jsem s ním. Budete po škole, pane Potre? Dnes. V mém kabinetu. Nyní si všichni přečtěte kapitolu 1. Základy pro začátečníky. To nám to hezky začíná. Nemůžu uvěřit, že nás nenechá trénovat kouzla v roce zkoušek NKU. A kvůli tomu jsi naštvaná. Ne kvůli tomu, že učitelka všem řekla, že jsem lhář. Můžeme si promluvit s Fredem a Georgem. Ti už mají pátý ročník obrany proti černé magii za sebou. Ti dva, toho Freda a ti umějí jen laciné triky, pak bude neskutečná kouzla. Harry, no, pak ještě po nás bude ztratit, jeden debil. Jdeme je najít. To vidíte. Pak bude kacinka, jak Harry bude v tom, v té poškole. A tam to zakončíme. Ne, že jsem si měl si nastavit, ale ne, já bych je našel. Jsou, jo. No, takže musím zpátky, super. Jo, já už vím, kudma jsem měl jít. Myslím, že budou venku. Já měl jít vedle toho prasete, tam je chodba. Tady. Jdeme dolů. Vypadá to tady fakt jako v Bradavic, ne jako úplně jak to bylo třeba v jedničce nebo trojce, možná i dvojce to bylo jinak, ale dvojka byla můj nejoblíbenější díl, zvlášť kvůli tomu, že to byl jediný díl, kde jste měli meč, nevím, jestli jste ho měli i v sedmičce, ale vím, že jste ho měli ve dvojce. A bylo, fakt mě to bavilo bojovat proti tomu Bazilíškovi. Já jsem o ničem až do léta vůbec nevěděl. Mí rodiče jsou mudlové. Ne, díky. To jsou ty, kde můžou být ty šachovnice. Použijte Wingardium Leviosa. Chceš se jít dívat, ne, jak na všechny to funguje. Nemůžeš jít s někým jiným? Ne za všech, a jsou schované. Tam jsou naši Myslím, dva lumpové. Lenku. Tak se nima půjdem. Jenom mě zajímá, že by na tom plánku měl mít víc lidí. Támhle jsou. Mohli hou. Ahoj, prefekti. Přišli jste zkontrolovat, jestli nezlobíme? Na co se nás to chceš zeptat? Jde o Umbridgeovou. Nechce nás v hodinách obrany proti černé magii naučit nic praktického.
Slyšeli jsme. Vy chcete od nás pomoct? Tady jsme se nějaké co si o tom myslíš, Georgi? Že u těchto nebožáků bychom měli začít s něčím. Všichni si vytáhněte hůlky. A teď nejlepší protivník je protivník zády k nám. Předvedeš jim to, Georgi? S radostí, Frede. Dívejte se pozorně. Expelliarmus! To bylo znamenité, Georgi. Skoro bych si myslel, že si na hodině nespal. Tak, teď to zkus ty, Harry. Expelliarmus! Tak, teď to zkusíme naučit tyhle dva. Skvělý, a už to umíš. Skvělé! Expelliarmus! Dobrá práce. Dokonce i Rona si to naučil správně. Dej pokoj. Takže, Expelliarmus je fajn kouzlo, ale když chcete, aby někomu ze zmiozou stuhnul úsměv, myslím, že to bylo lobby na tebe, a tak to není moc velký rozdíl. Jak vám Fred předvede? Je to podobné jako Reparo, akorát držíte, no vlastně úplně jedno, jestli držíte pravé nebo levé tlačítko. A myslím, že musíte normálně držet pravé. No, točíte jenom do leva. To nebylo zlé. To nebylo vůbec zlé. A teď, když nás omluvíte, musíme někam zajít, s někým se setkat a tak. Měli byste ta kouzla procvičovat, kdykoliv budete mít příležitost. A tady to je úplně hovadina. Udělá je to trochu blbě, ale je to úplně kokos. Harry, nemáš být dnes po škole. Vy mu nic neuděláte, vám přijde. Sejdem se, až vypadneš od Umbridgeové. Tak jo, uvidíme se potom. Je to nulcha. Můžete chodit. Chceš mě vyprovokovat, Potre? Au. Ty. Tu máš! Harry Potter je king. Teď si užijte meček. Nebo jak tomu říkat. Večer, pane Potre. Víte, proč jste tady? Ano, protože jsem říkal pravdu. O tom, co je pravda, rozhoduji já. Co to máš na ruce? Říkal jsi, že tě Umbridgeová nutila opisovat větu. Promluvíme s Hermionou. Ta bude vědět, jak tě ruku ošetřit. Hermiono. Podívej, co Umbridgeová provedla Harrymu. Ta ženská je vážně netvor. Musíš o tom povědět Brumbálovi. Ne, tu radost Umbridgeový nedopřeju. Dobrá, roztok z přepasírovaných nakládaných chapadel hrbou na ti pomůže tu ránu zahojit. No nic. Ale budu se muset podívat, jak ho extrahovat. Musíme otevřít tab. Nech mě hádat. Musíme zajít ale... do knihovny? Nejsi ty vyloženě alergický na knihy, Rone? Musíme najít knihovnu. Minule jsem úplně zapomněl, co s tím mám dělat. Slavnostně přísahám, a že jsem připraven ke každé špatnosti. Tady bych se s váma chtěl rozloučit. Doufám, že se vám tenhle úplně první díl z Harryho Pottera a Fénixova řádu líbil. Kde je ta knihovna? Co vyne sklepení první patro? Tady, knihovna. Musíme do knihovny. A tak se mějte, doufám, že se vám to líbilo. Teď mě omluvte. Neplecha ukončena. A vyhněte, cipy. Wingardium Leviosa! Ne, tebe nechci. Chci ten kauč. No jo. Jak si všimnete, nějaký vůl tam poměřve. Chci jít za ním, ale nejdřív. Vidíte, může tady s tím nábytkem nějak manipulovat. Obvykle. To nechci. Krásně jsi to tam zaparkoval. Ano, tak. To zvedni. Přisun to k tomu volovi. No, to je jedno. Toto trvalo. Poslyš,
Mám tvoji zlatonku, kterou si tady ztratil. Takže máme najít jeho zlatonku. No a mně se zase podařilo ztratit moji zlatonku v jednom z obrazů tady. Zavolejte najdi mou zlatonku a já ti dám tu tvou. Platí? Ne. Dáme mu najít tu zlatonku. Wingardium Leviosa! Promiňte, to je vaše zlatonka? Zlatonka? Jaká zlatonka? Ta, co jí máte u hlavy. Ten starý divňous má moji zlatonku. Jak jsi mě to nazval? Ty jeden starý hluchý nekňubo, vrať mi tu zlatonku! Nedostaneš ji, dokud se mi neomluvíš. Co to, jak se opovažuješ? Dobrého chytače nemůže nikdo připravit o jeho zlatonku. Tady je tvá odměna, Harry. Jo, to vám říkala, bo jsme dostali hodně kreditu. No tohle, no. Takhle mě nikdo neurazil od roku 1843. Tak se mějte, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám video nelíbí, dejte dislike, ale to nedávejte. Pokud chcete, dejte odběr, pište komenty a zdar.